Co všechno v dnešním díle uvidíte? Je na mě. A cinknul jsem ho. Kam? Zekir. Teda našla prostě někam do nebe zase. To jak je možný? Aha. Čau tady, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u dalšího dílu ze hry World of Tanks a pokud se jste pokazili, jak zase máte v rohu videa Zekiru v pohled, pokud to já nedopadne jako poslední, když to rage quicknul a smazal. No, tak jo, čeho já si pouštím stopky, dneska máme sobotu 28. ledna, 4:30 odpoledne, tak stopky běží, Zekir, můžeme jít asi na to. Točíš? No. Ne rage quickneš? Ne. Doufám. Mám své pesničky pustím, tak tobě povede. Tak snad jo. Ajajaj. Máš extrémko? No, počkej, on to nastaje tím sloupíš. Jak to vypadá? Tak, jsem mohl být paděn, no. Takže, Artino máme modru, kterou Artino máme modrou? Tu devětkovo. GBčko? A potom máme jeden, dvoj zelených. A oni? Oni mají jeden, dva, tři, troj zelených. Co mají zelený? Artino devětkovo, Petro. Triota a to VKčko, Vajta. To ta škoda DPS jede zelená, že to těch svémky trošku posunuté. Jo. OK. Tak snad to nějak dobře dopadne. A už ne, jak pentovi mám to nabíjak a ventilačku. A kolik ti to nabíjí? 9,88. Jo. Takže to má DPMko. Dáme to, že to nabíjí 10, to je 6x, no okolo 3000, po 3000, něco méně pod. Jo. Proto také to bude dávat rány, či primérně, podprimérně, alebo vyšší. Aha. A tam už je ta 54. Tak je kamču mý downu zase. Wow, zase kde jsem ho trafil prostě. Nevím kam si trafil, už jsem střílil Artiny. Potom levo tady vystřelili. No spíš vystřelila, že byla jenom jedna zatím. I strojka. Patriot. Nebo co to je? Je to Patriot. To je těž. Taky tank. Já si čumím hodně, co? 29 mě cinkla. Baťák je napředu. Tak, baťáka jsem asi trefil. A neviděl jsem zapadu. Ale, VKčko je tady dole. Tartina se je bojím. Tartiny se tam věc bojím, no. Já se tady bojím ty 29, kdyby už jednou cinkla a byl ten kde zepředu, tak bacha. Vypadá to, no. Že jsme furt spotnutí. 154, nevidíš na ní? Ne. Sakra. Ale Patriot. Je vidět? Ah, neskopím tam. Ale střílet na něho je blbost, co potom probíješ. Ah, na něj ani neskopím dělat, takže... To zatím to je 0-0, co se děje? Nech Artiny musí zapracovat. Však zapracovali, ta je strojka. Tu nahitovali pěkně už. Co tam byla? No toho Patriota to třeba. Co to VKčko? To je strojka. Vepředu. Ale je strojka. Hej, to VKčko vyběhá. To VKčko tam měl vykukovat, to tam měl vykukovat. Já vím, zkusme ale... Zkusme tam trafit jedno. Je to moc... Střelaju. Je moc rychlý na mě. A cinknul jsem ho. Kam? Zekir. Teda našla prostě někam do nebe zase. To jak je možný? Aha. Už to jdu. Právě. Ale je to 3-1, co Hele, teď zničili pěkně. I strojku, to je 54. Co bylo to poslední? Já jen dopředu už. Jo? Panther vepředu. A RHM-ko. Škoda, jsem to měl s tom. RHM-ko jsem minul. No, RHM-ko jsem minul. A Patriot šumí.
drtkem věže. Do věže to se neoplatí. A, to vím. To mě říká žádnou novinu. Ale tam je 29 vepředu. No, vidíš, že jdem. Bacha na to VKčko, jo? A odřímeš se střechu dostal. A ty taky zostal. 25 lomeno dvojka, hej. Hodně stečka střílet bude. Ty 25 lomeno dva, kde je? Oooo! Neviditelné tanky zase. Nepovídej. A Artina! A za kým mrtvý? Jasné, prostě to je tak, že Artina to je buba zopala. Hen, já ho vidím. Víš, co je blbost, tak jsem vyjdu to VKčko. A zase vyjíždí. Nice. Ty Artine, kolko máš? 450 HP. 490 priemer, nestačí na zabití Artiny. Prostě. Já si vyjedu, mám jet? Prostě, ta Artina je dostane 6 HP. Nebo 40 priemer je málo, 40 priemer je na 450 HP. To šokám. O, je panter. Dělej, nabíjej, nabíjej. Já jsem to RHM-ko nemohl zabít. Jenom zůstalo 81 HPče prostě. O. Jasně. Někdo tam spadne. Co to VKčko? Já bych ho tak rád zabil. Tak to škoda, čo spadne. Co se škodil? No tak spadně, co se zašívá. Je panter tam nahoře. Tohto treba to. Toho to měrím. Raky. A to jiný teda zajímavý. Máš ho? Zajímavý někam to šlo. Nice, Artina. Máš Artiny úřadu, jo, ale. Tak ta škoda kde? Počkej, ta škoda kde zomrela, tam dole, hej, se nechal zabít tím majitom, dobré. A to je 29. A čo tam išiel? Ale to tě prehrá už. Zase. Už nič. Lebo prostě, oni sa nechajú vyzabíjať od Dwightka. No, no tak toho baťáka sa možná trefil na začátku. Ja musím zničiť to VKčko. Jasne. Jo. Jednou. Čo ma rozsvietilo, by ma zaujímalo? Neviem. Asi to VKčko, co tady furt odtěžuje. Sakra, já tu věž nesnáším. Já vyjdem z rohu, on jsem spotně po 2 sekundách a ma zabije v pohodě, však já jsem spotný systém of other things. Jo? Tak já jsem brzo mrtvý. VKčko. Vidím a nabijím, takže nemůžu nic. Ta škoda, to... Ne, to není hráč, to je... Hrubě. Proč? To je šestky, nebo dačo. A jak se může, prostě on tam naběhne mezi dvě tanky, běhne mezi dvě logicky. Trošku možná, to mám tisíc, to mám taková. Šestky, nebo peťky, peť. Tak já jsem se nastřelil 1200, kolik ty? Nevím. Tak já jdu do garáže. Tohle jsme prohráli. Já se ti to říkal, že na motko ještě brzo. Tak ale však dobrý hráči jsou i v pohodě, že prostě jeden můžu? Robí blbost. Ještě jsem myslel, že já pouštím bitvě z ohně připravil. A proč tady můžem hned hodit, no. No prostě to škoda urobil obu, protože on mohl prostě iba spotovat. Jo, no behy, mezi dvě tanky. Ne, jestli si myslel, že tu 29 ustřílí. Že ho tam pošle to VKčko blbý. Tiger pečko, 86 venko. Ach jo, a u nich? Tak jednotkovač je to dobrá. Potom ještě tady 25 a potom už nič. A my máme jedného zeleného, oni mají troch. Čtyroch. Vyrovnaný matchmaking.
Mi to ptýry úplně nubáci, no. Tak. Jedeme asi doprava, ne? Na kopec. A jak tak vidím, no. Docela rád bych to oni našeho z boku, to jsem se docela rád dostřílel. Do toho oni z boku, co ty? Mhm. Máš houfnici? Ne, já jsem to už nedal, jsem to nehal. Co dělá? KV jednička stříjí do naší to je 150, ale trap mi ho, what the fuck? A stojí tam jak idiot, z jak je na tom ta KV jednička naše? Tak si domysli, tak si domysli. Já to chci slyšet, já se nechci domýšlet, já to chci slyšet. 360. No. Tak to není zase tak málo, ten tigr je horší. Co bylo za stoble? A 2000 bytek, to nevím, co robí. 2000 bytek? To já mám míň. No tak zkusím se tady skrýt za ten shooter. A trošku si. Chtěl by to spot? Dobre, ale mix už od nich umřel. Tady by mě teoreticky měli spotnout, ne? Spoza těch stromů. Nevím. Asi. What the? No. Artina? Tyhle, co tady svítí? Aha, tam je AMX ve městě, to tady asi svítí. Ne, to není AMX, to je Stuart. Bude tady něco? Ale, on tak je ve on je na druhé straně. No. Straně. Vidíte, je ta E25ka ještě. What the fuck? Tak je 25 je někde tam. Říká tady za náma zničila tu 85. Prostě se nechají úplně trapa. No tak ono jsou to neviditelný. Hele. Jasné, že ho cinkně. Já ani nevím, kam jsem ho střelil. To je prostě toto. Prostě. Pásy jsem mu dal, Zakir. O, pomoc. Svítím. Ne. Ty. Ignorujst. Kdo? No, možná ta ich Artina. Mně to byla ta N12, ne ten kdo vypadá, tady ten pan. Tak, 200 jsem si nastřel, kolik ty? No, nula. Oba. Je ta Artina zafu. A cinkaš jak pentra do boku. Já jsem ho penetroval do vany dvakrát, co mi povedlo. Vystřelil jsem ještě po třetí, ale to asi nevím, jestli zaznamenalo. Prostě ty Artiny jsou také blbosti v této hře, ty úplně. Artiny byly určené na to, aby lidé nekempili. Artina tě zabíjají z 50 metrů, když jsi hodně, takže kempíš všadě. Na Himmelsdorfe kempíš. Tak mám nekempí se jenom s Artinama. No, že Artiny byly určené na to, aby odnaučili lidi kempiť. Ty máš být, kde chceš, Artina tě hitně, aj když nekempíš. Já bych som hovoril, tak každé Artiny maximum... od 8 do 10 týr Artiny maximálně 1000 maximálně. Viac ne. Prostě blbosť. Peťka až sedmička by mali nějakých... 16, či se to... 600. No. Ne, 16 jsem si nastřelil, ne 12, či já jsem toho baťáka na začátku vážně trefil. Jak tam zmizel. To škoda, to fakt... Ne, nechci náhled pozít. FCM kománu, Zekin. Tak to neriešim, už takých čo mají novou, to prostě to report ním nepomůže. Ach, ten report to nic nedělá, to je jenom většině dobrý pocit. 600 bytěk. Asi koupil osmičkový premiák. Premiák. 600 bytek? Zekir. Jak to vypadá tady chyt sedmička? Já se hrozně bojím. Tak si nejšel i k svémko. Víte, říkal, že to je pěkná blbou, že to akorát padá ta hra. No tak já jsem si tam dal také jiné, ale přesně ještě základně, jak to tu nepadá. No tak je semička Bečet objekt a Artina jsou zelený, ale ten objekt je modrý. A u nás? Jedného zeleného. Takže se no. Prohra. Du, tři,
No tak 4 je zelený, no, bo to XM-ky trošku. U nás. A kdo je všechno zelený? Že se mi to chce vyminovávat. EP7-ka, objekt, Škoda, oho. Nice. Co nás utrvalo všichni v tom chatu? Čiče napísal Eručko vod, nice team again. To kdy se máš čo ozývat, no si to čo ozývat, čo mám je méně. Takže má skoro 1000, no ale to. Většina to mají na cez 1000. No a ty si tu krásně šel do té startu a pěně aby ještě tu hovoru dětu. Kdo já? To je Ručko. Aha. Jako co tam dělá? Ale už to trojka je tamhle. Tak čím je do kamenia, nebo nevím. I sedmička je. I sedmička je taky tam. To my jsou všichni tam, že tady skoro nic není. Tak je se že vrátce nebude. Obec je sedmička, určitě tam nepovědě. RM-ko tam taky je. Tu tam toho je. A my tam máme taky velký, hodně tanku, takže to je dobré. No a proč tam je Včko, už tam vůbec nepovědě. Vůbec ne. Včko tam je. No vypni. Hvězda. No veď hovorím. Tyho řeky, já tam nestihnu ani dojet. To je na prd. Já bych přes tu pohle nejezdil. Takhle. To je kopec. Myslíš, že Artina se nemůže střívat? Je, Panther. A myslíš, že jsem spotnutý? Nevím. Ještě někde je tady objekt nespotnutý. Už dlouho. Já. Nic říct. Ty jsi se aspoň vystřelil. A víš, já jsem rovou s motinkou. Víš, to já jsem se to právě teďka dojel. Co ta hvězda, ty vodě? No a čas jsem si vystřelil. No a nedal jsem dvě myšli, že tak. Ty vidíš? A já už šel vidět. Aha. Krásně vidět. Kamen šel vidět. Hvězdu jsem, Detrako. Rychle střílej. Než to koupím. Nejkej pozor, nejkej pozor. Já tu hvězdu prostě nepenetruju. Ty já už jsem ho po druhý cinknu. Tak mu střelíš na vrch plato, když má bokom věžu. Však já jsem mířil na tu věž, na to nemůžu, že to lítá po celém monitoru. Je to je stroj, to je tak na nič už. Fakt. Tyve. Co je to tam? M103, nestih jsem. Jasné, Bčer, pod rozstřelej si mě. Co? Alebo... Já to nemůžu zekir. Oh. No, pojďte si do mě všichni. No jo, hvězda. No, hvězda mě minula. Jeď. Čmrá, proč ten tak jezdí tak pomalu? Hele, taky ráno vyhráváme. Hej, ten bůdok, to prosím tě. Ty si stěžuj. Já už jsem si čtyřikrát vystřelil, no z toho dvakrát jsem cinknul a dvakrát minul. A já si trafím tu zem. Trafím tu zem. Vidíš to, já jsem tu zem trafil už jak, dvakrát. Jako predám, jako... Snažím se. Takhle, no, já nejezdím 40. No já nic těbe nehovorím, nic těbe nehovorím. Já hovorím, že tu je strojku pedám. Jako já jsem rád, že tady jedu 19. Taky dobře, teďka jdu 24, no ale... Uchví na jak dlouho. Že to... Čo to tam robí? Nice, i strojka. Poprvý, pojď ještě jedno. Zekir tu i strojku mě ještě tak nech, jo? Hajně vidím, hajně vidím. Zase detrak, to už je druhý detrak. No však jo, zničte si mě ho. Hej, počkej, to je Včko, to čo chce. Jeho, vlboko, pojď za... Nice. Tak to je Včko, je smutné. Včko je smutné. Proč? Na cinku, za Pčkom. Neminul.
Hej, ale z boku sú mocinko, akože no tak je, to je dobré. Ja si držím, že mi ho teraz vyšle rebeč. Mě ho taky vyžral, tyvo, já jsem taky vystřelil. No, ale co mě sežere i strojka. Tak, taky já jsem si nastřelil 600. Dva zásahy. Já jsem mal mať, tak 1500, no. No, a vidíš, já jsem... Ty máš aspoň přes ten 1000, ty vole, já jsem si prostě dvakrát vystřelil, chápeš? Dvakrát prostě. Já jsem cinkl, já pancel z boku, cinkl jsem evečko z boku. Víš, to já jsem... Já určitě nebudu říkat, to jsem pocinkal. No, to jsme prohráli, no. Tady třetí třída, no. Tak ještě Ehrenberg. No, no rychlo. Hej, to co tak dlouho nečítáme? Zkrásně jsem podetrakoval ty tanky. Počkej, to je M12. Ty. Ty vlastně. Baťák, prostě to je taková vyšírka. Ta M12, prostě v černé listině, vidíš. Má 21 000 zbytek a prostě takhle vyžírá killy. Snad není možný. Zekir. Kto? Ten baťák, co tam teďka vyžíral mě tu hvězdu. Prostě vystřelíme. No tak vyžíral by ti už tedy, keby si ho rozstřelil sám na jeden hit. No vidíš to, já taky, vidíš, já jsem vystřelil, ale prostě než tam zastřelil do lítu, jak to baťák vyžral. No, hovorím, že kebyže ti vyžere kill, no tak by ti to vyžral tak, že keď si ho rozstřelil sám, on už byl rozstřelený. To jsem mohl povedať aj já, že aj mě ho vyžral, že tam jsem do něho jeden damage. No vidíš, dal jsem ho dvakrát ciknul, takže... Takže já jsem měl mít správně ten kill za to. Takže když ho dvakrát cinkneš, tak. A já jsem cinkl jak pan třeba z boku, nějak toho zabil. Víš, já jsem předtím cinknul VKčko do věže, takže z boku. Ta rána šla krásně do nebe, takže si stěžuji. Jaké VKčko? Na začátku, na té poušti. Jo, je to. Ten light. To jsem cinknul do boku věže, takže ta rána šla krásně nahoru. Tak si stěžuji, jo? No, cinkl si už VTčko. Jo. Asi dvakrát už. Ale oni penetraci o 250. No já mám penetraci 248, takže to zase takový rozdíl není. Já mám 246, no. Ale jakože 110 od cinkem bečeta zazadu je těž dobré. 134, osmičkovým těžákem cinknou šestkovýho lighta do boku věže, to je dobrý. A to je dobré, onže pečet má zazadu 10 mm. No a co já jsem schválně zvědavej? Má to penetraci od 260. Já jsem schválně zvědavej, kolik má ten to VKčko šeskový německý. Na boku věže. No tak málo. Jo, to si stěžu. TVPčko prostě rovně narazí obrysy dvě. Ty já bych mu za teďka takrát poslal. To třeba 20 venko. A střílá do vzduchu. Hej, počkej, vážně. 1000 by... No, a typni si, jaký národnost je. Poliš? Ne. Tak jaký? Blízko. Čech. Fakt? To musí být nějaký. Ferdinand. To je takovou ránu teďka dostatý, vole. Proč neskopím to zatracení dělo? No. Krásně sněho vystrašil. To Kromvela mě teďka necháš. No tak. Tak. Jířím a... Já střelím, co vidím. Střelím, co... Myslíš, že já ne? Hele, 34 nechat. Nice. Smíjáte. Jasné, pojďte všetci do mě. Všetci do mě. Tak tam mi máš stát, ne? Pojď ještě jednou si vystřelit. No tak, akože na raz a spotním, hej. Nice. A zase těma cinkám, no. 34 je moje, ale... Tyhle... Isko, no skvělý. Ty si, hele, Zaky, ty si na něco stěžuj, jo? Já už mám dělou háji. Já mám 160 HP, no. 10 HP. No vidíš to, já mám dělou háji a 500. A už nemám opravit, protože jsem si musel rychle opravit pásy. Pom? Jasné. Rhámko, já ty metka ne... Já nechápu, jak... A,
A stěžuješ si na Artiny. A všem tedy. Jak to může vidět? Nevím. Já jsem také jednou cipnul. Ať jsem minul toho. Že RHM komada o... Prebil, hej? Dobre. Cez... Proste to sú kopce všade, jak ma videl asi. Vidíš to? Cez superštruktúru a superproste ona tak za Bčko. Nice, ešte nejakej damage. Tak mám 1300, no. A som mŕtvy. Težce mŕtvy. Teď jenom čekám na tu poslední ránu. No, je tady. Tak za 1100 jsem si jenom střílel. Jedná po. Tyhle. Pojď pečky nebo něco. A dal jsem se kill. Co jsem vlastně zničil? Já tu 34 jsem tam zničil vlastně. A co ty idioty dělají na tom jejich spawnu? Co ty... Co ty idioti dělají na tom spawnu? Jak ty gre, jako co čekáš, že tady budou kapovat na spawnu? No, do garáže. Na to kapnou tu základnu ještě. Počkej, já mám tu misi už nějak... Počkej, to mám misi a... To mi treba ještě jednu bitku vyhrať. A dostanem dve okarničky veľké, dve tie a dve tie. Poď pätky. Môžu? No. Tak. No za kým tady to asi bude poslední pätka, máme zase skoro 30 minút na točina, jo? No tak dajme viac, ne? Ale dlouhý to chceš? Tak aspoň hoďku, jo. Hoďku? Tak no to vodko sa hodí a to už je videa. No jak myslíš to, ale... No stále s týmto tankom, kde mám ísť tu na... Kde mám ísť, no tak ja idem tam, no... Neviem, ja skúsim tam aj do uličky na sidescrap. Na sidescrap oproti ESK 29, ja to ide? No tak, má to celkem široký pás, ja ešte to nepřeuhuju, tak by som ho mohol podlinkať. No pásy to má pravže úzka, tam má nejaký kryt na tie pásy. Tak vím, že jsem tady s tím podlingal šestky, tak proč bych nemohl podlingat i sedmičku. Spíš bude problém s penetrací. No, tak musím mít ten tango potom zrovna za stěnou mít a cinkali. Takže to je skoť do něho střelo bude červený. Ale jakože má jedného červeného máme čtyroch. A kde je od nás nejlepší? Co? Ty já víš, co tam. Co? Ani ti nehovorím. Ani ti nehovorím. Což to ty? No. Od druhého nejlepšího mám o Slovenku. Slovenku. Jo? To je přemýšlím, jestli můžu tady tudy projet, ještě jsem nejel. Ty ne. Já to zvětšení mám trošku zvětšení. Jo? Počkej, no. Tak dobrý, odjel jsem, zkusím jak to bude. Ježiš, ale oni tě ani nepokryjou prostě tyto, oni to čumě. Oni tě prostě ani ne, to, tuto, tuto, já nevěřím, že to nahrajou hráči. Nesnáším neviditelný terečka. Však hrozný. Tyhle ty terečka jsou taková průvost. To je nejméně, co mi vadí neviditelné terečka. No tak jako. Ty vadí prostě. Co ti vadí? No ty to bude. A cinkaně ISK do cinkaně je dobré. Jo. Já se teďka zkusím párat ve Arolo. Jo, teď jsem ho cinknul do boku. Ok, Bečko těho pěkně ještě vyžerje. Jo. Hej. Si zkus pocinkat dvakrát Arolo. Do boku. Čekal bych to tak, no, je v poho. Koně. Jasně. Tak, nastřílel jsem si 300 a mohl jsem mít tak 600, když jsem teďka třikrát necinknul tu Arl. Takže prostě v tom městě, kdo nám pomohl v tom městě? Proč ti idioti stojí tady? Co ty tady dělají? Nice.
Králové obečko dostal od vlastného. Od ty grásy. Říkám, že jsem střelil to Arlo v tom rohu mapy, ale... Tak, naše oni už je dole. A mohli bysme to možná... Možná bysme to ještě mohli vyhrát. Oni plné, hej, kdyby jsme nalepen na bok. To by bylo jatka. Počkej, já tento to není, že mě rozstřílel. Kde jsem trafil vlastného, ne? Oni, oni. Ne. Nestřílej mě. Bum. Vážně, on jde po mně. No, no, prostě chce kill. Tak pojď, teď si to užij. Luš. Vážně! Jo. A ten tu čo robí, a ten tu čo robí? Nevím, co tam dělá ten Cromwell na tom B1. Hej, prostě to jsou... Ty tam... Ne, to ne, ne, to to nestalo. Tak jen vyhrajem to aspoň. Jdem do garáža, já to nechci vidět. No, však ty tanky mají obrovské smysl, potom já si dušecí na jeden tank. Aha, Adam píše. Jo, co píše? Sebas, čau. Jestli budete, jak jsem mu ještě písal, to jak mi dala Artinas, je dala mu na ráno. Jo. Prostě 2100 padé HP dole. No tak tu, tamto jsme prohráli. No tak. Zekin, jak jsme na topu, ty před tím bitvy. Pojď, ukáž. Jsme na topu, ty jsi první a třetí. No, rychlo, načítaj, hej, já prostě ukážem záznam bitky, já prostě to načítám půl roka. RHM-ko 0. No, taky jsem na to koukal. Ale reportovat to nebudu, protože to stejně k ničemu. Stejně to žádný efekt nemá. Já jsem mohl ten jeber, jeden report, co mohl, tak jsem mohl dát, tak... Tak prostě... Do slušnosti. Pokud jsou porušená jakákoliv pravidla hry, použijte možnost stížnost. Ve sněhu. Pravidla hry, třeba že osmičková heavy nadinka šestkovýho lighta, do boku věže, no. Stížnost, nevím, kde, jestli by to někdo vzal. By mě řekl, že prostě RNGčko nezafungovalo. Čau. Řekl, kam jedem? Já? Adam, čau Adam. Já jdem doleva. Ty jdeš doleva? Teď já mám jistě. Ježiš, to VTčko to... Dobre, já, ne. Co? Choď, choď. Se podle mě natrepe. Zastaví se. Jsem obral jedno HP. Aha, on mi začal učit, je to ježiš, škoda. Ach jo, mě nedokázali trefit to ručko. Ale co bysme zůstal stát tady, do Haldownu? Zekir. Co myslíš? Oni tam stejně vychcípají na tom středu. Mě je pozera. Co já to? Já to mě pozera. Ty pozera. A to tam mám vylepšený pohon dělá, ale stejně to nedoměřuje. Ty já tam mám rozměřený, jak kdybych hrál s Artino. Hej, prosím, že čerku nechodí na kopec. Na kopec. Však po něm střílejte. A nevím, co tam zase dělají ty naši idioti. Jasně, buchej do mě, jasně, buchej do mě. Klid, Joker. To prostě do mě buchne. A to kam šlo do ty E50-ky? Jasně, E50-ka nám projela na kopec. Co to je rámko tam? Co to? Oho. Tyhle, oni nám projíždějí na kopec, to ty naši idioti nejsou schopný. Ty, já tu 34-ku prostě netrefím. A ti tak krásně vylezli. Proč jsem nec počkal? Tyhle. Pesnětka tam děje, teda jsem opět chodil ještě viděl. Já tu 34. A to ty? No, my nemám Martin, tak nic. Jsem se asi neuvědomil. Nice. Co ta 34, vidíš na ní?
50 kašák do kost taky. Já tu 34 tam mám prostě nějakou auru kolem sebe a prostě já ho nejsem schopný trefit. To je bodov někde, to bodov jsem si myslím, že je to zdrha. No konečně. Řekl, T-54, trefím do poklopu, jasně tam je průstřel, díra jak cip a prostě bez damage. Tyhle. To mě ještě někdo mohl vykládat. Se mi se peťka se prostě střílí s tankami. S čím se tam střílí? Tyhle. No je. No je. Tak. Jsem slušně mrtvý. To je, proč to FCMko tam nevidím? Kde tam je? Aha, tam je. Tak, a jsem mrtvý. No. Prostě, já se nenastřílím v týhletý bitvě. 300 od... Já se prostě v týhletý bitvě nenastřílím. Já mám čas. Ty máš čas? Já ne. Třeba ta 54, ty ho dělá ještě ve chvilku nějak. Říkej, že... Ach jo. Jasné. Co ty tady dělají? Ty oni tady mají proti sobě jeden tank. 175 stojí zatím. Tak je 75... Je bot. Ty vole. Tak jsou to všechno taková... Ne. Prostě... Proto mě zdi... se peťka je taky... Musím myslet, že peťka tady stojí za barákem. Tak a pojď zabij si má bulldog. Bulldog. To je 54 zekr. Ještě chvilku mě říkají, že sovětský tanky nejsou OP. Ještě chvilku mě to říkají, jo? Ale prostě ta 75. Já bych ho spotoval tu na on stojí tu a čumí. Moji jsou Češi? No, však mě vidíš, je krájo. Je krájo. Nevím, jak to mám vědět? No však pozrím na něho, co robí, je plný, já se bojím, oha. A nevědí ho zabít. Prostě, PS 120 a S5 nevědí a zabít jedno oho, to oho má full HP, no má full. Yes, zničil RHM-ko. To ne. Ne, to není možný prostě. Waffle Tracker nemá šanci. Já jenom čekám, až tady na něj najedou. No, 34, pojď. Bum. Ty já tak vystřelíš, Waffle Tracker? Nevystřelí. Nech jdu do kazny, ne? Však kazna, to je top klan, to je top. Fialky tam samé jsou většinou, to bych zoberu asi, ne? Nevidět zabít jednoho. Tak já jsem se akorát podlinkal, no. Ale, já s tou té jedničkou, ty jo. No 1000 XP. Já jsem 34, dokonce to misi, jo. No tak, akorát jsem se krásně naspotil damage. VTčko 0. No, že tam stává čumě. Má 21 000 bytěk. A on dá 0. Tak pojď osmičky. A počkej, ještě to je 7-5. Dobré, a to je 500. Hodně, že máš 1, 2, 3. Hodně, že máš 4 prvé vedanky, nebudeš to hrát. Tak já jsem se teďka taky nastřelil 0, protože prostě říkám, to je 54 do poklopu.
jasný průstřel, tam je díra prostě po celém poklopu. A prostě 0 damage, to jsem fakt nepochopil. Já myslel, že... Zekir. No. Já myslel, že poklopy jsou hitzony. Jsou to hitzony, ne? No věc, no pusto. Ale prostě to VTčko je prostě... Deviatkový stíhač tanko. Nemůže mít nulu. Čatou penetraciu cez 250 opravdě aj stovky do věže. Hm. Hele, 334. Maus, a jsme váhy. Tak 375 je fialová. A oni, no Maus a TVPčko modrý. Počkej, to je u nich nebo u nás? Tak Maus zatím nemáme, no. Hej, ale prostě... Oni ti ľudia, keďže niekedy dášku trošku premyšľajú, proste aj ten 75-ka stojí za kameňom. Mm. Bo proste klikom, nech to tam nás potí, nie. Tak, ja idu zase do bažín. Mm. Ale na 34-ka mám taky hviezdičku na dele. Jo. Tak Zekir, server vypršel. Či dneska už si tam si nezahráme. Mm. Hmm. A proč jsem vyrazil to moje stopky, ty vole? Aha, já světím. Tu. Tam? Tu. Nevím, co tě mám nasvítil, možná tam jsou nějaký vajta na středu. Nové tam je vla, nové tam je vla, nové tam... Nice, máme 4 dole. Žou 1,5. Jo? Ty, já jsem se ještě ani nevystřelil zase. Já jsem ještě ani nedojel. Kde to budou? Kde to budou? Nevím, ale celá mě vadí, že naše sedmička je tady. Že není ve městě a nebrání města. Přece jenom tady tank do města. Jo, Ferdinand. A proč jsem mi dal normální damage průměrnej? Mohl být mrtvej. Trafím ten kameň. Však jo, najedte mi před dělo. Proč mě jezdí před dělo? Stejně tady chcípnou, nemají šanci. Nechce ti to tam pušnout. Slušám, ta je sedmička, by mohla jít. No choď, je čtyřka jde. Čtyřka jde. Snažíme se. A nejezdí se tady zrovna dobře, jestli o tom nevíš. Hoho, tu 375, jak jsem teda strafil. A teda strafil. Vím jak. Jo. A oni prostě všichni střílejí do mě. Ty svině. Jo, Zekir, E4 tady je. A já už mám 1100? Kolik ty? Zekir. 2,5. Fajnové. Maus je plný. Maus je plný? Kde je Maus? Kde je Maus? V městě. A to město tam... už zamíralo zase. Vidím to, je tam fošák. No to jsou háji chlapci. Zekir, my tady máme E4, to taky není zrovna příjemný. Tam s tím mi nepomůžem, mi nepomůžem. Tak máte tam akorát TVPčko, jak nechceš to přespušovat přes ten střep? No akorát TVPčko. No akorát TVPčko je modré. Hej! Netrafím. No, trafím dom. Já jsem detraknul E4, místo abych ji zničil. Nice. A naše E7 je furt plná, že to je dobré. Hej, vaše toto spotnitě. Jo. A levé, po kom myslíš, že jde zase po mně. Když se tam prosím do toho prototypa.
má už je ve městě, no to je skvělý. Běžte někdo prosím potom lévo. To tebe pečko jde. Jo, nic. Tady sedmička ho tam musí zničit. Už ta nula, jak jsi mě šmirovala. Hej, okeně tak mluvila. Tady čas čekala po mně. Jak je na tom to TVPčko? Ale má už se dole Zekir. Tak je modrý, no tak asi na něho tak nevyběhne. No. Je to desiatka s zásobníkom, no. Já prostě toho léva netrefím. Tak, tak. Jasné, kde má prebil na horný, pád pod úhovně. Dobrý. Je dole, Zekir, vyhráli jsme. To je dobrý, ten zhoral. Tak, já jsem sám zjistil 1150, kolik ty? Kolik jsi tam střílel? Tři. Dobře, ty. Kako jsme to tady pušli. Ty vidíš na toho baťáka? Dobrý, baťák umře. Ne. Nice. Taky vyhráli jsme. Nice. Tyhle, to kam šlo? Tyhle, ještě jsem ho trefil našeho. Tak. Ale E40 jsem dokonce dal dva kritičáky. Co jsem udělal? Pas, jasně. Nevím, že jsem dělal pásy, ale... A čtyřku jsem trefil jenom jednou. Pás. Pás. Jsou jiný kritičáky, prostě ty pásy hrozně žerou munici. Tak. Ah, krásně jsem si taky zastřelil, co ty? Tak kde já? Tak. Čekaj, já se pám, kolik máme. Tak už asi ukončíme, je. Máme 47, čili jestli chci, tak ještě jednu bitvu se tam vejde. On to už asi ukončíme, nebo už. Tak jo. Tak jo, jak mi to tady všechno ukončíme. Děkuji vám za shrnutí, doufám, jestli vám video líbilo, pokud vám zapomeňte ho hodnotit, rádi se vaše hodnocení přečteme. Dneska jsem si na 34 nahrál, měl jsem nějakých 9000 a teďka mám 12000 free expo, takže bude pěkný. A Jakin, jak se ti to dneska líbilo? To dneska celkom good. Takže nebudeš mazat? Ne. Tak jo, a zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čus.